Je takovej drobnej, že jo? Osud nám přivedl dalšího bojovníka. Buďme vděční, vystrojte. Tak jde, co nevážíš? Počkejte chvilku. Hej! Tady máš. Vítej v tajném odboji. V odboji bojujeme za slova. A také za slovíli. Nevěděl jsem, že tohle umíme. Pomoc! Pusťte mě! Varuju vás! Mám slintavku a kulavku a páchnu bohu! Ten je můj! Objednal jsem si ho. Hej, vždyť jsem ho ještě ani nevyvrhnul. Věř mi, ten by ti nechutnal. Do mě vždu hladce, ale ten se vzpírám! Pusťou! No, ten ovinek je se, můj kámo! Nechte toho! Chcet vyvrhnout! Vrátila se. To je ona. Možná ti uniklo školení, ale pro příště osobní prostor je pro mě velmi důležitý. Ty nevíš, kdo jsem, že ne? Ne. Grogane, mám zprávy z království. Svolej ostatní do velkého sálu. Fiona. Greco, ať se všichni připraví k nočnímu boji. Musím s tebou mluvit. Co zas chceš? Hele, já vím, že si mě nepamatuješ, ale jsi má žena. Vyslechni mě. Na oslavě narozenin po mně vesničané chtěli, abych jim podepsal vidle. A tlustý chlapeček opakoval, dělej zas mi. Tak jsem boukl pěstí do dortu a než jsem se nadál, skončil poslík v tvý baflový pasti. Chápeš? Kdo to chápe? Páni, asi jsem ho kopla silněji, než jsem chtěla. Fiona, musíš... Babi, všichni na svá místa, maskování! Fiona! Babi, stav! Babi! Dnes už třetí hlídka, nemůžem se schovávat navždy. Neboj, Grogane, po dnešní noci už nebudeme. To je tvá žena? Jo, to je ona. No, už tuším, kdo u vás doma nosí brnění. Někdo se podívá a řekne, ten pohár je poloprázdný. Já ho však vidím spola plný. Dostali jsme se ze dna až na vrchol dámy. Ale nevytvořili jsme jen impérium, jsme i rodina. Máte všechny dortík, jo? Babo Jago, fajn. No ano, já vím, zabili jsme přece hromadu zlobů. No tak nám jeden zdrhnul. No a co? Komu to vadí? Mně to nevadí. Kvůli tomu se přece svět nezmoří. Až na jednu drobnost. Když o tom přemýšlím, tak ten zlobr, co utekl, je Šrek. A jestli do Úsvitu políbí Fionu, tak se svět zboří. Náš svět, Imperium!